Zdravím všechny, mé jméno je Henderson, já vás vítám ve světě Gika a dneska, jak jste možná mohli poznat z názvu, tady máme něco zase trošičku speciálnějšího. Dneska mě totiž přišel ten balíček z Blindboxu, no a v něm se ukrývá něco, co zároveň dneska vychází. Z mýho hlediska je to něco, co jsem popravdě jako vůbec ani nečekal, ale je to strašně superová věc, že něco takového Blindbox udělal. Aby jsme se tak nějak chytli jako, jak se to říká, do obrazu, nevím. No tak minulý rok v říjnu Blindbox uvedl do existence svoje youtuberské figurky Coolectibles. A ne nadarmo vám ukazuju tyhle dvě konkrétní, Moonovu a SirYakariho. Tohle se totiž byly ty dvě nejžádanější figurky, no a na základě toho vznikla tahle speciální příležitost, kterou máme tady v balíku a jdeme se na to spolu podívat. Jinak pokud jste viděli to naše video z Blindbox studia nebo Blindbox prodejny, tak nám tam Chill Phil trošku naznačil, že bychom se ještě letos možná mohli dostat druhý série těchto figurek. Takže samozřejmě hnedka v den, co vyjdou ty figurky, tak můžete čekat samozřejmě unboxing a tak nějak jako první pohled na ty figurky, ale přece jenom bych doporučil sledovat Instagram. Samozřejmě na svým to jako přesdílím, ale tím jako apeluju na ten blindboxácký Instagram. Bez nějakého dalšího otálení, dámy a pánové, jdeme na to. Hnedka po otevření na mě vykouknou tady samolepky, dvě, ok. A co musím jako říct, že je to krásně zabalený, takže teďka, když mi to spadlo, tak jsme dobrý, jsme v pohodě. Spousta e-shopů by se mohla s tím od Blindboxu učit, protože tohle je fakt nádherně zabalený. No a já už ho vidím. Já už ho vidím, ty bláho, ok, let's go. Oh boy. Tak první figurka dneška je SirYakari. A to je boží. Samozřejmě na konci videa si dáme porovnání s touhletou novou a tou originální figurkou, ale podívejte se na to, hele. Podívejte se na to. Boom. Nová verze figurky SirYakariho, hashtag Ice and Fire, což samozřejmě znamená, že má trošičku jiný barevný schéma samozřejmě. Když se jako takhle na ně podívám vedle sebe, tak samozřejmě jiná barva vlasů, rukou a i bod a vlastně celkově podstavce. No pak se na to podíváme, na konci videa se dáme porovnání. Ale proč jsou tyhle ty figurky speciální? Za prvý jsou limitovaná edice a za druhý svítěj ve tmě. Takže předpokládám, že ty svítivý elementy tady budou vlasy a ruce. Což si taky ještě na konci tohle z toho videjka uděláme testík, že vezmu hezky figurky na záchod, tam je tma jak blázen a podíváme se na to, jak moc svítí, hele. Tak, hezky si ho vyndáme, zas a jednou teda samozřejmě kartička ze zadu, jo, s podpisem Yakariho, který je teda vytisklej, ale chápeme se. Tak a máme ho tady, dámy a pánové. Máme ho tady. Ono to má takový úplně zajímavý materiál na tom svítícím prvku. To je hustý. To je mega hustý, hele. Takže takhle teda vypadá SirYakari Ice and Fire Edition Glow in the Dark. No a teď si dáme naše první porovnání dneška. Tohle je ta klasická figurka a tohle je ta nová. Věc, kterou jsem si teda samozřejmě vůbec nevšiml na první pohled, což mě zaráží docela, ale samozřejmě má i jiný úsměv, jo, celkově jiný facial expression. No a samozřejmě můžeme vidět, že jo, úplně jinak barevný vlasy, ruce se taky změnily, no a samotný podstavec i s botama. Tady má dokonce takový plamínky na kalhotech, když to tady ne. Jinak na mikině se nic nezměnilo. Ale i tak, hele, super. Tohle je super. Krásný. Krása nebeská. No a teď tady jako druhou figurku samozřejmě máme Moona, která dle mýho z té první série figurek byla úplně nejhezčí. Takže jsem sakramensky zvědavý, jak vypadá ta jeho special edice. No a na co jsem samozřejmě ještě víc zvědavý, jak to vlastně bude svítit v té tmě. Protože co si budem, jako ve svý sbírce mám spoustu glow in the dark Funko Pop figurek, ale nesvítí úplně moc, takže na tohle jsem velice zvědavý. A ty blaho, já už jenom vidím ten obrázek a to vypadá božsky. Oh boy, to je hustý. Takže máme tady Moona, který má pro svoji limitovanou edici hashtag Moon Limited. To je docela nekreativní, tady Ice and Fire Sakari. Tady Ice and Fire Yakari vyhrává v tomhle, ale podívejte se na to, ty vole. Absolutní cyberpunk barvy, jo. Krásný, nádherný. No a my se samozřejmě jdeme podívat na tu figurku jako takovou. Máme ho tady, dámy a pánové, oh yeah. Předpokládám, že teda tady u Moona bude ten svítivý element zase, čistě hlava. Možná ta kostička, i když to spíš asi ne. No ale samozřejmě musíme to porovnat i s tou předešlou figurkou. Takže těch změn tady zase máme docela hodně, hele. Samozřejmě výraz v obličeji, jo, můžete se podívat, zase úplně jiný výraz. Zároveň jiná barva oblečení a jiný Minecraftový blok, hele. Předpokládám, že tohle je diamant, ale co je tohle z toho, to nevím. Jinak boty stejný, kalhoty stejný, vlastně i mikina stejná, akorát prostě jiný barevný provedení. No a teď už zbývá jenom si to otestovat v té tmě, jak to vlastně bude svítit, protože tahle edice je vlastně celá obalená ohledně toho, že je to glow in the dark, svítěj ve tmě, takže jak to vlastně funguje je, že stačí ty figurky vystavit světlu a jakmile se zhasne nebo jakmile přijde noc, tak by měly hezky svítit tyhle jejich hlavy. No tak já jedu nasvítit. A tím nemyslím jako, že jedu někam mrsknout pod UV lampičku nebo takhle, to ne, jenom prostě jsem je vyndal z krabice před pár minutama, takže je nechám třeba prostě takovou půl hodinku hezky odstát, ať se aklimatizujou a nabijou. Tak, jdeme se teda podívat na to, jak vlastně ty figurky svítějí ve tmě. Vzhledem k tomu, že ale já asi za půl hodinky utíkám na vlak, tak jsem to musel trošku speedrunnout. Dal jsem je přímo pod širý světlo a já je takhle hezky vezmu a jdeme se na to podívat. Jinak ještě taky dobrý zmínit, že na kanále Blindboxu vyjde vlog společně s Moonem ohledně těchto z těch figurek, takže tady v kartě máte proklik, nebo když tak v popisku videa vám ho dám, vlogísek s Moonem na Blindbox kanále. No a teď už se jdeme podívat, jak vypadají ve tmě. Zabíháme na záchod, dámy a pánové, zavíráme. Oh, to si děláš srandu, to si... Počkej. Já nechci, aby mě spadli do záchoda, já ho radši zavřu. On mu svítí ten blok? Halo? Tak to je super. Na to, že jsem je reálně měl pod tím světlem jenom 10 minut. Tak podívejte se na to. Podívejte se na to, dámy a pánové, to je šílený. Moon svítí krásně, ale... Dle mýho Jakari absolutní favorit, protože když se podíváte na tu intenzitu světla, nevím, Jakari se mě prostě nějakým způsobem nasvítil daleko víc. A prostě to je hustý, hele. Já schválně zkusím trošku pootevřít dveře. Jo, vidíte, že prostě svítí i v takovém šeru. No dejme tomu, že prostě budete mít třeba už noc, bude vám svítit lampička, tak Jakari bude... Takhle trošičku svítit. Moon samozřejmě taky, ale toho jsem asi nenasvítil moc, protože prostě ta modrá je vidět jasnějc. Hele, za mě absolutně super. Zkontrolujte si, že máte zaklikli odběr, ať vám potom neuteče video z té druhé série. Tak jo, čahoj.